Po povědi, kde jsem Dermal. Znáš, znáš, ty jsi po Petru. To jsem najmocí. Já jsem ji poznal, že vás pustám. Stanky limo mi obávám, stanky li prvo venčilo, záž toho nejsi mi chubavá, kakož to beše chubavá. Kakož to beše chubavá, prvá i vtora godina, prvá i vtora godina. Kako da som ti chobava, devet sam deca rodila, nijedno živo nemame, nijedno živo detence. Не знам кој имаше ли уште линку пред, не баше ли забрави.